Takže co říkám? Říkám, že co? Mám takový jako problém v životě. Já od svých nějakých 16 let jsem do dneška, do 27 let, kde jsem vystřídal obrovské množství vole. A žil jsem, říkám, tomu promiskuitě. Měl jsem spoustu sexuálních zkušeností, všeho možného. A víte, co možná lidi to slyšelo, spousta kluků, chlapů, tak je prostě tady a říkali, jestli to je to, co bych chtěl žít. Ale ten kluk po 11 letech najednou měl jako problém. Protože on říkal, víš co, já po těch 11 letech takového života se cítím úplně prázdně. A mám dva problémy. A říkám, jaké? Říká, ta první věc je, že já chci skončit takovýto životní styl, že budu neustále jako střídat volky, vlastně zneužívat. Protože i mě samotného vlastně už mi to nepřeloží. Já hledám holku, se kterou bych mohl mít stálý věrný vztah dlouhodobě. Problém je, že takovou nevím, kde takovou holku hledat. A mohl bych mi poradit, kdyby takovou holku mohla najít takové otázky. A ta druhá otázka jeho byla, víš co, když bych takovou holku našel, já nejsem schopný, jak jim dneska tolik milovat, kolik bych jsem chtěl. Můžeš mu říct proč. A tehdy jsem mu řekl něco, co se týká tady tohoto, co máte na tabuji, to je toho bankovní konto. Všichni víte, co to je bankovní konto, že jo? Banka s taťkou si založí konto v bance, dávají tam nějaké peníze a pak z něho můžeš brát tak dlouho, dokud tam nějaké peníze jsou, že? Takže chodíš, vybráš 1000, 2, 5, 10, 9, na dovolenou 30 a tak dále. Pak tam jednoho dne přijde, říkáš, že chtěl bych si vybrat 5000 a paní se usměje a říká, je mi to, ale vy tady nic nemáte, až tady něco vložíte, můžete si vybrat. Takže smůla. Víte, co nám je dneska? Každý z nás v této místnosti máme bankovní konto na svém. Možná, ne možná, ale jsem 100% přesvědčený, že všichni v této místnosti, každý z vašich rodičů, má na tom kontě jiné množství peněz. Prostě tak to v životě je a si nic neudělá. Ale víte co? Úplně všichni máte stejné bankovní konto na svém. A je otázka, co s tímto kontem budete dělat. Ten můj kamarád od 16 let bral z toho konta lásky a rozdával. 11 let. Dával kus svého srdce, kus svého nitra, nějakým bohům.